Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám tady novou stránku s merchem, kde si můžete koupit můj z Brusu nový merch. Jedná se o tyhle ty černý trička nebo o tyhle ty šedivý. Zároveň tam máme i v nabídce například i náramky, hrnečky nebo vaky, takže je to v podstatě jen na vás, co byste si třeba chtěli koupit. Stránku, když tak najdete dole v popisku videa, je to můj nový e-shop, který se jmenuje vendaliashop.cz a budu moc rád, když si tam třeba kouknete nebo si třeba i něco koupíte. Je to jenom na vás. Nicméně, ale teď už si užijte videjko. Dneska z Minecraftu, dneska tady další videjko z mapy Trains, kde máme tady za sebou pořádný náklad v našem tom krásném vlaku. Takže dneska budeme pokračovat v té mapě, kde tady budeme zase jezdit tím vláčkem. Už máme tady, koukám, třetí náklad, minule jsme tady získali právě tyhle logy právě z tohohle lockdownu, nebo co to v podstatě tady bylo. Nevím, jak se jmenoval přesně tohleto město, myslím, že to byl lockdown nebo něco takového, prostě město, kde neustále máte jenom dřevo a těží se prostě jenom dřevo, nic víc. Takže se celkem zvědavej, jak to bude v podstatě probíhat dál, sakra ne! Zastavilo se to! Lidi, já jsem málem porodil. To bylo hrozný. Dobrý, já jsem bohužel do toho šťouchnul a však to znáte, prostě nesmíte se toho ani dotknout, přece jenom bych to tady celý podělal. Takže musíme teda nějak napojit nejdřív asi teda ten vagon, koukám. To je docela špatný, čuště na tom o tom není jaksi vůbec napojený. Takže já jen doufám, že se to teda napojí, protože vypadá to zatím, že se to nechce napojit vůbec. To je docela divný. No a na to kašlem prostě a jedeme dál, protože, hele, asi jo, asi jedem dál, kašleme na to, protože, nevím, proč to prostě blbne, máme prostě evidentně teďko najednou jenom jeden. Je to divný. A nebo se ještě můžeme vrátit a ještě to můžeme zkusit, no už to neskusím, protože už to jede jak magor. No nevadí, takže jsme přišli o dva náklady, nevadí. Se to bude v pohodě. Doufám, že se vám velký líbit, nezapomeňte hodit like, viděl jsem, že jste mi docela dost psali o další díl z vláčků, takže to je superový a lidi, pokud tady bude 800 likeů, bude to vážně úžasný a budu hrozně moc rád za to. Nicméně, máme tady teda koukám, prepare to stop soon, ok, mám tady jenom dáčko zastavit, takže zastav, stop here, tak, paráda, zastavil jsem. A co budeme dělat momentálně teď? Locate the station master. Samozřejmě zase musíme najít toho cápka. Tady si samozřejmě vezmeme zase jídlo. A OK. Tady je station master. Welcome to Swamp City. Go to post office for further instructions. OK. Evidentně tady budu sbírat nějaký dopisy, což bude celkem zajímavý. Hele, jdeme tady do post officeu. Paráda. Čauko. Čau. Postal worker. A please help me collect letters from the mailboxes, jasně. Takže jdeme teda schánět teda ty dopisy. 9 dopisů musíme někde tady takhle teda sehnat. Což si myslím, že asi bude celkem v pohodě, ať už to a to. Už mám montáčko 2, tady máme hned rovnou 3, dobrý. Jsou tady teda ještě někde nějaký, tady jsou baráčky, jo, jsou tady, je to v pohodě. Další máme tady, tam máme rovnou další, tam jsem viděl za rohem další. Tohle to bude celkem easy, abych se přiznal, takže to bude v klidu. Jsem rád, že to nebude nějaký nic, jako že bych tady musel někde běhat všude možně, však to znáte. Hele, 7 jich už máme, někde tady ještě tamhle baráček, jasně. Vevnitř vidím čestku, takže tady mailbox na 100% asi nebude. I když mailbox tady je, ale proč je vevnitř nějaká čestka, ukaž to. No, nic tady ale není, to je docela zajímavý, nevadí. Tak, ok, máme jich 8 už a poslední už musíme jenom najít, ten bude někde tamhle v dálce, si myslím. Jo, vidím tamhle v dálce nějaký ten baráček, takže už tam jenom zajdeme, no v podstatě tady jsme taky nebyli, ne? Tak jaký můžeme vzít to? Máme jich 9, takže v podstatě už nemusím tam vůbec chodit a jo, jdeme prostě rovnou to krásně odevzdat, nebo tady tomu cápkovi to možná ani nebudeme odevzdávat, jasně. Tomu cápkovi to neodevzdáváme, budeme to odevzdávat tady teďko u toho cápka. Tam byl, že place 9 letters here, ok, tady. Tak, 9 těch dopisů už máme, super. Tady si vezmeme teda nějaký další vagon a rovnou to tam teda šoupneme tady dozadu, i když to teda bude možná teda problémový, že nevím, jak to teda připojit, ty kráso, no, počkej, tak to tady teda spavní a doufám, že se to teda připojilo, protože jestli ne, tak jsme celkem jako v řitinu.
Schválně, mám jít dozadu, nebo... Počkej, on to možná pojede se mnou. Jo, jede to se mnou, paráda. Škoda, že já tam nemáme tam ty dva, jo. To je celkem škoda, no a tak nevadí, noho, co se dá dělat. Teďko je to zvláštní, že prostě nemáme žádný zvuk k tomu. Předtím neustále jsme nějaký měli zvuky, jak prostě jede vlak. A teďko není ani prd, což je prostě divný. A tak, v pohodě. Já se mezi tím krásně najím, super, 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 a OK, počkej, kam jsme se to dostali? Prepare to stop soon, za chvilku tady bude zase určitě, hele, počkej, stop here, ano. A dobře, zastavil jsem, super, jsme tady, dobře, jsme tady v novém městě. A čauko, welcome to Snowy City, the control manager is waiting for you, near the control room, climb up the stairs to follow the signs. Jasně, takže tohle je teda Snowy City, to je nějaký teda sněžní město. Ale jo, je tady fakt sníh, já jsem si vypadá říkal, jako jestli tady fakt nějaký sníh je nebo není. A dobrý, hele, mám teda zajít za tím cápkem control manager, mám tady nějaký dokumenty, if I can bring the logs. We use them to heat the houses in the city, please bring the documents to the manager, to the mayor, jasně. Mayor bude tady nahoře, mám ty dokumenty mu tam donést, takže uvidíme, co se a dál bude dít. Schválně, hele, mayor, jasně, to je tady. Paráda, podobně v tomto velkém baráku předpokládám. Tak, bude nahoře na 100%, hele. Na 100% bude úplně nahoře, no tak na 100% nahoře úplně není. Jsem se spletl. Nevadí. A tady taky není, tak počkej, v tom druhém baráku rozhodně. Nebo někde nahoře. Ježišmarja, já jsem taky kokos. On je úplně takhle tady nahoře, já jsem si jel úplně někam jinam. Dobrý. Mayor tady, jasný. Ne, až tady vzadu? Vypadá to, že až tady. Nebo taky ne. Kámo, kde je ten starosta? Kde? On ještě vejš! Ježišmarja, já si to pletu, já prostě nevidím ty signy a pak prostě jdu vždycky jenom někam. Mayor, tady tím směrem. Musím se prostě koukat, lidi, jo? Musíme se koukat, jak budu pěkně v hajzlu. Tak, čauko! I have informed that you have delivered the logs. Jasně, there is a problem at the station, come quickly. You can continue to the next city. Jasně, počkej, takže máme se teda vrátit teďko zpátky. Protože tam je prej nějaký problém. Já už to totálně vidím, že bude problém jenom s tím, že já jsem nedovez prostě ty všechny věci, co jsem měl. A sakra, mám půl hápka jenom kvůli tomu, že tady skáču jak debil. Dobře, no, nevadí, hele, v klidu, tady jsme teďko došli tady sem. A jaký je problém? Pověs mi to, station, to je controller manager, aha. Já už myslím, že ten station master, to je až dole. Jaj, kokos. Tak, co, v čem je problém? Oh no, avalanche is covering the tracks, use the shovel to clear the snow. Sakra, takže jaj, jo, prej tady byla nějaká, však kdyby to bylo v klidu, hej, co děláte. Ta lavina to tady celý teda zavalila, tak to tady teďko všechno teďko můžeme krásně dát pryč. Chápu, oni prostě nemají lidi na to, aby jim to tady teda odstranili, takže evidentně to musím teda odstranit všechno já, že jo. Zase to tady všechno oddřu, chápem. It's time to go to the next city, paráda, ale tentokrát už nemáme teda žádný další vagon, jo. Já jsem si teda myslel, že budeme mít nějaké ještě další, a tak... Evidentně asi ne, tak jednoduše, no, tak jedeme do nějakého dalšího města. Pojď, paráda, teď už máme zvuky normálně vlaku, takže jsem rád, že už konečně všechno slyšíme, že jo. Dobrý, jedeme dál. Jedeme na pohodu dál prostě a dostaneme se teda do dalšího města. Mě by hodně zajímalo, kdy budu mít ten moderní vlak, ten elektrický, víte, co mám na mysli, jak jsme si tam mohli vybírat, tak mě by zajímalo, že kdy ho bude mít, kdy budeme moc konečně jezdit z města do města, kdy budeme chtít, jo. Možná někdy tady už to bude, já nevím, doufám v to, že to třeba se tady, jo, to je konečná, lidi, jsme v konečný. Máme konečnou, stop here, mám tady zastavit, paráda. Tak, zastavil jsem tady a máme konečnou, welcome to the Mountain City, we've been waiting for you, go up the stairs and find the shift supervisor, he has a job for you. Dobře, takže nějaký cápek, který pro mě má práci, takže jdeme za tím cápkem, jo, za nějakým tím dobovem asi určitě muset jít, jasně.
I heard that there's enough workers in Sandy City to operate the oil derricks. We have workers ready to help. We'll bring them into the Sandy City. Go back to the station and drive the track. Počkej, máme teda někam jinam úplně totálně jet? Nebo kam, jako mám sakra teďko momentálně jet? My máme nový vlak, lidi! My máme nový vlak a ty lidi v tom, ne? Oh, tak to je pecka. No jednou už mi řekl, že mám momentálně dovést dělníky do práce do Sandy City. Takže my v podstatě máme novou práci, což je úplně luxusní a wow, počkej, tak tohleto si lidi musím nějak potom vyscreenovat. No, tohleto je fakt super, takže hele, vlezeme do nového vlaku a jedem. Paráda, hej, to je hustý. To je paráda, to, když se máme fedičku dolů, tak to je hustý, jak takhle tam prostě jsem vidět, jenom jako prostě já tady takhle jedu. To je jak kdyby to bylo metro, ty kráso. Dobře, ale tak jedeme teda do Sandy City. Sandy City, počkej, ale Sandy City je úplně na začátku, ne, pokud se nemýlim. Já mám takovej dojem, že právě Sandy City je úplně totálně na začátku, a tak uvidíme co a jak. Doufám, že tady teda nebudeme zastavovat. Koukám, že nezastavujem. To je jak v 100 ve slunce se do. Nezastavujem, jenom vám přibrzíme. Můžete vyskakovat za jízdy. Tady to teda tak není, což je super teda, ale... Hou, ty krás, mám jako dobrý vlak, to je ten elektrický přesně, o kterém jste teda mluvili, abych se ho potom pořídil. A zrovna já jsem ho hned teďko dostal, takže super, ty kráso. Hlavně, že je dobrý, to nezastavuje, to je to parádní, to je to top, to hlavní. Abych se přiznal, my teda budeme podle mě teďko projíždět všema různýma těma stanicema, kde jsme v podstatě byli. My jsme celou dobu jakoby jima jezdili. A... Podle mě přijedeme na začátek a budeme si moci i vzít jakoby jinou lokomotivu, podle mě, ale uvidíme ještě jak to dopadne. Jinak jste mi taky psali, že si mám prý když tak nainstalovat nějaký vláčkovský ten modpack a když tak zkusit vláčky v modpacku. Chtěli byste, abych zkusil nějaký vláčky, tak jsem tady nechal. Chtěli byste, abych vyzkoušel, abych nainstaloval nějaký modpack ohledně vlaků a podobně. A že bych prostě z toho natočil videjko? Chtěli byste něco takového? Napište ještě tak do komentářů. Mě by to celkem zajímalo, jestli byste o to měli zájem, pokud jo, tak bych to třeba zkusil natočit. Takže asi tak. No, nicméně, já teďko fakt budu muset asi čekat, než tam momentálně dojedem, protože tohoto já nějak jako prostě urychlit nemůžu. Ani jako nedokážu, což je celkem škoda. Hold, co se dá jako dělat, ale Sandy City podle mě bude... Tady budeme mít podle mě zastávku jednu. A hned potom podle mě už, jo hele, počkej, tady už je poušť. Teďko budeme mít podle mě zastávku. To je tady to, jasný. A hned potom podle mě bude zastávka v tom Sandy City, kde bychom teda začínali. Teda, co já si teda aspoň myslím. Myslím si to asi podle mě dobře, tamhle už vidím, jak to tam jde do té pouště. Jo. Fakt že jo, je to docela krátká mapa, nebo krátká, jo, jakoby jo, je to krátká mapa. Jakoby čekal jsem to trošičku delší, ale... Nevadí, tamhle už by měla být někde zastávka, si myslím. Tady už máme krásně poušť, takže Sandy City se krásně blíží a uvidíme, co se nám teda odemkne potom dál. Hodně by mě to zajímalo. A jestli třeba ty cápci, co jsou tady teďko v tom vlaku, jestli budou normálně tam chodit, ale spíš si myslím, že asi chodit nebudou. Normálně prostě budou prostě vevnitř, ale počkej, hele. Už jsme tady. Sandy City je zde, takže tady mi to teda za chviličku zastaví, takže prepare to stop soon, stop here, tak, paráda, zastavil jsem, jo, vy fakt vylezli, já jsem tomu nevěřil, a oni normálně na fera fakt ty lidi vylezli, i když teda nějaký v tom pořád jsou, protože to je jako textura, ale ty lidi nějaký vylezli, což je super. Cože mi to tady teda přeskočilo přes celou mapu? Passenger delivered, all trains and wagons are now available to you in a nearby chest. V jaký čestce? Tajta? Available trains. Oh, fakt že jo, to je elektrický ten? Jasně, electric train wagon. A tady mám potom train braking tool. Paráda. OK, tak počkej, mě by jenom zajímalo, jak ještě teda vypadají tady tyhle ty bonusové vlaky. No bonusový, víte prostě co mám na mysli. Čuštěná, nejde, vypadá docela zajímavě, takovej fakt starý, ale vypadá to tak oko a pusa. A nos ještě třeba, to vypadá docela zajímavě. A co tenhle ten?
Jo, to je takový už modernější. Ale nevypadá taky vůbec špatně. No nicméně, já to tady ale lidi asi dneska ukončím. Tý mapy je bohužel už teda konec. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like a napište mi do komentářů, pokud byste opravdu chtěli a měli zájem, abych udělal něco pojede s těma vlakama. Takže asi tak. Uvidíme se někdy příště u dalšího videjka, zatím se mějte. Čus.